vyráběl jsem si hanolky a přitom mi olej chytl plamenem, tak jsem se rozhodl to vynést z bytu ven a při té příležitosti jsem se tím hořícím olejem polil. Na levé ruce jsem měl popáleniny 3. stupně a doktor přišel s možností vlhkého hojení. Z mého subjektivního pohledu vlhký hojení, který navrhl lékař, zlepšilo tu léčbu a myslím si, že i urychlilo. Hartmann pomáhá liečiť. Hartmann helps healing, Hartmann hilft heilen. V mnohých jazykoch, európskych i mimoeurópskych, na celom svete je Hartmann známy tým, že pomáhame tým, ktorí pomáhajú liečiť. Naše výrobky jsou medikální výrobky. Zejména operační krytí, ale i medisety nebo pH instrumenty jsou často výrobky používané na operačních sálech. A určitě každý z nás, pokud se dostane do situace, že se ocitne v nemocnici, tak chce, aby ten výrobek, ten materiál, který je při té operaci používán, byl co nejkvalitnější, byl co nejbezpečnější a tomu je samozřejmě přizpůsobena i naše výroba. Bez toho Hartmannu teda si prácu chirurga neviem predstaviť, pretože výrobky od Hartmannu vlastne pokrývajú celé to portfólio, ktoré chirurgická ambulancia alebo chirurgické oddelenie potrebuje. Čiže vždy si nájdete ten správny výrobok na tú správnu diagnózu, respektíve pre toho pacienta. S Hartmannom máte všetko, dá sa povedať. V súčasnej dobe pracujem ako lekár v chirurgickej kliniky. Okrem toho pracujem vo svojej súkromnej ambulancii v Brezne a ďalej jazdím k pacientom, ktorí sú imobilní, ležiaci, kde je tá zdravotná starostlivosť ťažko dostupná. Dobre, takže ako sa máte teraz? Zhoršilo sa vám? Tak práca lekára je veľmi náročná vzhľadom k tomu, že robíte s ľuďmi a pre mňa najväčšie zadosťučinenie je to, keď viem, že ten pacient je spokojný. Je to naozaj to, prečo to robíte. To je fantastický pocit, nedá sa to nejak opísať. Dobre, to ťa umýjeme ešte vám. Dobre. Našou silnou stránkou je tradícia na českom trhu. Jednak je to tradícia skupiny Hartmann, vznikla v roku 1818 a tradícia skupiny Rico, ktorá vznikla v Rakúsko-Uhorsku v roku 1891. Takže máme tu dve viac než storočné spoločnosti, ktoré sa spojili, ktoré vytvorili Hartmann Rico a naše obrovské, široké produktové portfólio, naša skúsenosť a tradícia nám dáva právo cítiť sa silnými. Pre našu spoločnosť je charakteristická črta firemnej kultúry vzájomný rešpekt. Veríme tomu, že každý z nás prináša do firmy niečo osobité. Každý je niečím výnimočný a práve tým chceme odlišovať našu spoločnosť od väčšiny iných firiem. Naše dôležité hodnoty, štýl, akým chceme pomáhať, je partnerstvo, profesionalita a vloženie vlastného srdca do toho, čo robíme. Pro nás je celoroční spolupráce se společností Hartmann Rico důležitá právě v tom přístupu. Pan ředitel se účastní našich projektů, pracovníci společnosti Hartmann nás v průběhu roku nějak kontaktují, sami vymýšlejí různé projekty, sbírají finanční prostředky, dělají sbírky, pomáhají nám jako dobrovolníci. A proto je pro nás společnost Hartmann Rico generálním partnerem, ne proto, že dávají finanční prostředky a materiál, ale proto, že do spolupráce s Debračer pouští to srdce. Vlastnost, která verím, že je pozitivním prvkom našej firemnej kultury, je
dokážeme to spoločne. Čiže tímová spolupráca a tá individuálna schopnosť pretavená do dobrej tímovej spolupráce nám dáva šancu dosahovať tak skvelé výsledky, ako ich dosahujeme. My v Hartmane sme v každodennom kontakte s odbornou verejnosťou, či s lekárom, so sestrou alebo s lekárnikom, a na základe ich potrieb a požiadaviek sa snažíme prinášať na náš trh produkty alebo služby, ktoré im ich prácu a ich starostlivosť o pacienta uľahčia. Hartman ponúka produkty na liečbu komplikovaných rán pod tlakovou terapiou, ale v našom sortimente nájdete produkty, ktoré sa nachádzajú v každej domácej lekárničke. Protože máme poměrně dlouhodobé, troufám si říct dnes už dlouhodobé zkušenosti s optimalizací výrobních a logistických procesů, tak tuto zkušenost můžeme nabídnout jako poradenství našim zákazníkům v nemocnicích, ať už se jedná o logistické procesy nebo optimalizaci procesů na operačních sálech. Vďaka nášmu úzkému kontaktu so zákazníkom vieme, aké je dôležité kontinuálne vzdelávanie. Z tohto dôvodu Hartman založil Hartman Akadémiu, ktorá sa snaží vzdelávať stredný zdravotnícky personál a management zdravotníckych zariadení. V očiach zákazníka je Hartman vnímaný ako partner, a to z toho dôvodu, že naši obchodní zástupcovia sú skutočne edukovaní a vedia sa s nimi baviť na rovnocennej úrovni, na akej oni potrebujú. Oni vnímajú ich potreby a požiadavky a vnímajú to, čo ich dennodenne trápi, a vedia na to adekvátne reagovať. Naše skúsenosť ve spolupráce s Hartmanem je ta, že poslouchají, co potrebujeme, a ty potřeby jsou z různých oblastí, takže není to jenom zboží, není to jenom kvalita zboží, někdy je to otázka toho, jak rychle se podaří věc vyřešit, někdy je to otázka toho, že se dovídáme a učíme se věci včas nebo v první vlně, když se objevují. Práce v domově pro seniory může z hlediska intenzivní medicíny, ta, která se obrovsky rozvíjí, vypadat jako relativně rutinní, poklidná, opakující se činnost. Ve spoustě věcí ale se tam dějí dramatické změny. Nové způsoby právě třeba hojení ran, nové pomůcky, které zvýší komfort člověka, který trpí inkontinencí. A o tomhle se dovídat, vědět o tom včas, to je obrovská výhoda. A není to obrovská výhoda pro nás, ale především pro klienty. Ahoj! Já jsem v domově Sue Ryder začal pracovat před 10 lety. A mě ta práce nesmírně těší. Zažívám malý, drobný radosti, úspěchy a potkám se s úžasnými lidmi. Jak s kolegy, tak s klienty, s dobrovolníky, s dárci. A já si to nesmírně užívám. Když se domlouvám o tom, co budeme využívat jako pomůcky v péči, materiál, od koho budeme brát, tak v tomhle směru dám hodně na doporučení kolegů, protože oni jsou ti v té první linii, kdo s tím musí pracovat. A znovu se na to ptám, protože samozřejmě jsme pod silným ekonomickým tlakem, a ta odpověď je znovu a znovu stejná. Je to za danou cenu nejlepší možná kvalita, kterou můžeme dostat. A je to to, že suché zipy lepí, když mají lepit, to, co nemá lepit, naopak nelepí. A to jsou maličkosti, ale v té každodenní práci, když vezmete pomůcku do ruky 100x za den, tak takováhle drobnost, krom toho, že znamená úsporu času, znamená obrovský klid a pohodu v práci. Je ľahké pracovať pre firmu, o ktorej viete, že každý jej výrobok prispieva k tomu, aby si ľudia uchovávali zdravie alebo ho znovu získavali. Máme svoje poslanie a poslanie je pre nás to najdôležitejšie. Poslanie pre nás znamená, že naša práca dáva zmysel zdravotníckym profesionálom i konečným zákazníkom. Som ťa dostal. Skoro. Díky tomu, že lékaři měli profesionální přístup, opravdu věděli, co dělají, díky velice dobré rehabilitaci a
pro mě osobně díky tendrvetům vlastně ta ruka i já fungujeme úplně normálně.